protože oni tu byli a já jsem roztáhl glider. No. Počkej, oni tu budou, vole. Zada, pozor. Tam jsou. A to nejsou oni, jo? 33 jeden. 23 do bílých. Au. Jsem dostal. Mají porty, jo? Mají porty. Dá, deše. Kde jsou ti naši teammatey? Nevím. Teď do prdele úplně. Jo, Matýsku, dostal si. Nevím, no. Mám je za tebou? Měl by si stačit. Jeden je crack. Superman je crack, jo. Dohealuju se rychle. Jaj, jeden je mrtvý od nás. Kde jsou vůbec? Nevím. Káne, mám matro, vole. Pojď ke mně, já ho mám jen na straně. Nemůžu. Krekli. To ty? No dobré. Bacha. Matýsku si hodně Můžu náboje do AR-ka? No dobrý. Matýsku, hybrid. A matro, můžu? Jo. Co chceš? To ti dám. Yes. To je super. Už je to. Ty vole, oni tu jsou všichni. GG. Tady je. Skočím a najednou mám kroky prostě za sebou, pičo. No, ne, já nejdu buildy, nejdu tu tunaj, kámo. Nemám na to. Kámo. Chci běhat, neběhá to, vole, nechci běhat, piču, běhá to. Mrdělom, kámo. Takže už nejdeš vůbec? Jdu, ale ne buildy. Blitz, pojď. Jaj. Jo, hej, my jsme hráli ve 4 Blitzy, kámo, to bylo v prdeli jak svině. Mám pár dalších korunkových vinů. OK. Ty vole, jaj. Počkej, kdy jsou moje ty emoty tady? Já jich mám 20, myslím, I guess. Jo, 20. OK. Jsem rád, že jich mám víc jak Jindřich, protože ten jich má 19. Bo jednu dobu byl i přede mnou, že měl víc. Zmrdě. Maggie jako dneska nejde na dis, nebo co? Ona o tom neví, bych řekl, zase klasicky. Pokud jim nenapíšeme, Nevím. tak prostě nic. Píšu, ale. Napište všichni. Jo. Jediná je aktivní. A ty nemáš být Ronaldo, vole. Siu. Lajknu vám to, protože proč ne? Já tu už letí, já jsem zaspal. Co už? Hodně si zaspal. Bro, ale, co to je? 80, 50, 80 a furt není crackvy. Come on. Bro, nemám dramku, nemám, fakt ne. Svině jedny, vole, posrané, vole, 2 tu jsou. Jo.
No, to mrdej, vole. Čo to mrdám, kámo, fakt to prcám, vole. Kámo, já musím, že to bude říct nejhorší postaranou mrakovnici, vole. Zdar? Mrtka, vole, vyjeba. Ahoj. Ahoj. Co potřebujete, kluci? Nic. Počkejte, borci, víte, co teďka dělám? Nevíte. No. Já nevím. Jestli píšu s tím tápkem, chápeš? Ten, co měl Takže Ale to zavřít? můžeš i tady jako být s Jo, náma, žije, ale... přežil to lidi. Není mu 60, jo? Držte huby, počkej, To je odpovídám. fajn. Jako když si povídáte mezi sebou, ale já vás nebudu vnímat, hej, počkejte, já chci normálně odpovídat, a ne jak debil, chápeš? A není debil, jo? Však odpovídej normálně. No bo já se na to chci soustředit, chápeš? No tak se soustřeď. Já jsem už ve stresu teďka. To je piča. Kámo, ale řekni mi čím střílí. Nevím. Bo tím eňárkem, dobré, on je shotguna, ale tím, to není tak přesné, to není tak... Píčo. Ding, ding, ding. Prdele. Dobrý, jdou mi data. Lidi jdou tady. Teďka jsem odepsala. Jsem tady. Okay. A já jsem Jo, si taky. trafila vlastně. Já jsem trafil vlastně třeba půl hodiny, kamo, bo já si vždycky dělám kousek a pak vždycky odepíšu, chápeš? No? Hej, tak já si Já s tím po týdnu normálně ve své postýlce, po týdnu, chápete? Jsi spal u terky nebo co v posteli? Každý. Dobrý. Jak ji zabrala. Hej, počkejte, protože já jsem vyfinou vlastně a za chvilku přijdu, jak to je hotové, jak to mám rozdělané, hej. Bobby. Ježišmarja, tak mu neodepisuj, vole. Napiš mu, kurva, počkej a hotovo. Ženská se poslouchá vždycky, on ti nenapíše, že máš přestat, vole. No, Ne, počkej, to si píše, hej, čaute, já vám někdy to, zavolám, počkejte. Někdy. Tak to je pěkný podíl, jo. Tam jak ní. Pojď, ne, to zvládneš. Že jo, já jsem ten Dobrý, dostanu to samé, kámo. Digon. Digon. Pojď, ne. Pojď. Tryhardi. Hmm. Mohl bych střílet, že? Ne, co jsem. Mohl bys třeba postavit si domeček. Pojď, ne, pojď. Já si nastavím pojď, už. bomby. Let's go out, dobře, no. dáme takovou podporu už nezajímá, že jo? Jenom, ať víš. Do prdele. Já jsem mu portnul přímo do cesty. Let's go. Promiň, bro. Minasův drum gun. Jestli chceš. Nevím. To bylo jako. To bylo super nechci. Ding, ding, ding. Co ty tam, bro, děláš? Jak mi dát? Nice. Dané makej, zóna. To je typek u mě. Je typek, ale na bani. Dany, Já jsem omylem toho rift. tak ty jsi debil fakt. Jako dal jsem ho, že? V klidu, ale... Jakože já si myslím, že ho obejdu ten rift, jako tohle bylo jako mega omyl. Či.
Bananek. Makajte do zóny. Jo, Jo. to je to nejmenší. Bum, teď. Pojď zleva, přes dead side. Yes. Nice. Můžu další. Tady to nefunguje jak v reálu, že jebneš pivo a na to druhé, vole. No, to je pravda. Bohužel. 44. Shield bubble, jo. A tady v křoví jsou další. Je. Ti v křoví o mě neví. 22, 33, 22 do bílejch. Křoví. A dál nevidím, jo? Protože si myslíš, že Na mám kraji, na kraji, čtyři vpravo. Dobrýš. Pojď tady z téhle strany. Zprava, jo. Shit, piče. Nejsme označení, jo? Já. No. Já počkám, já dobré už. Nahoře jsou. Jdu tam. Počkej na mě, vole. Au! Nice. Yes, pěkně. Ani jsem na ten fan nešáhla, borci. Nemám čas prostě. Jsem na to tam. Tady se mám volat a to a já to nechám asi uschnout přírodně, nebo já nevím. Já mám prostě polovinu hlavy hotovo, a takže polovina bude úplně rovná a polovina bude úplně No kudrná. krása. No jo, Nemám čas, kurva. problémy žen. Tak nějak. Ještě, že nejsem žena. Lidi, dneska jsem si psal s Terkou, bacha, jakože pšenkou. No, Pozor, jo. Nic, jsme si tak jako obecně bavili. No jo, říkala, že neví nic, no. Kurva. Píče. Do prdele. No právě že ne. Tam to nechceš. Tam Mě ne. to bolí, já vím. Ptal se na toho Nikolaje a říká, že... Nikolaje, ty pičo, tak to ne. no mluv, on se taky na Instagramu dělej, mluv. Já už musím zase odepsat, takže dělej. Zajímá. Co to je, kurva? Do piči. Dosvala jsme jí nic neubrali, vole, co to bylo? Mrtva, pochcená kámo, kokot, píčo, narakat zdechne, hajzli, vole. Píčo. Tady teďka můžu... Běžám kroky, vole, úplně někde v prděli, vole. No, nevím, že má udělaný normální plagát na toto, jako a prostě prezentaci dejme tomu. A je to za třeba 5 kartů a tu storku, vole? Jo? Jo. No, a tak no. A potom se nic neptal. No, jako ohledně Nikolaje mě zajímalo jen tady to tam. Nikolaj, ty piče, tak to ne. Tak on se tak jmenuje na Instagramu, ne? No jo, a jako ten komu tak říká, a já se na to asi navyk, nebo já nevím. To jo. Někdo teď to psala, že nevím co, jo, že vím co, ona mi poslala fotku jednu z... Když jsme byli venku. A to je jedno. Borci, Ano. jak Co se je? máte, jak se máte jinak? Hej, tam na píču. Ne, já jsem mám úplně sluníčkově. Máš sluníčkově? Nice. Mám Tak já jsem- sluníčkový den dneska. Byla u mě teleska, takže to bude asi tím. To je jasný, že? Dneska mi píše, jak moc líží porazit, ale kvůli YouTube, protože normálně s nima nepíšu, tak se rozhodli mi dneska napsat všichni.
Dobrý, to já nejsem, to je dobrý. Ale konec. Třeba mi píše moje Portugalka, jak jsem u ní bydlela, tak na komisi jedno začal napíšem. Zrovna dneska, když nemám vůbec čas, ty vole, nestíhám nic a musím si vyhrát ty vlasy, kamo. No jo. Jak jsem říkal, problémy žen, Jo, ještě ano, že nejsem. Přesně tak. Máme tě rádi, Maggie. To je přeci jasné. Bum. Možná. No. Jaj. Co jsi tam nechal, vole, koule nebo co, vole? Jo, doslova. Já jdu na tu lamu, vole. Tež. A vezmu rovnou ten airdrop, jo, u mě budu si na cestě u toho Taiwan baráčku tam. Jo. Lidi, omlouvám se, tohle bylo nutné. Sikni debile. Co zkoušíš prostě. Se shotgunem jenom. Tam jsou, he? Je. Já si tady snažím vydolovat orb. Dobré, už mám. Už jdu za tebou. No co děláte, vy hrajete Fortnite nebo co? Si. Jo. Doslova streamujeme. Já jsem nedělala streamka, abys na to mohl čas, vole. Já jsi tě tak posral, Matyáši, vole. A proč? Jo, ptej se mě proč, píčo, ještě. A já to nechám. Resnul, jo? Je. Já ne, ty vole. Dobré najeťáci tu mám. Ty vole. Mám tady najeťáky jak najebané. Jo, takže to asi nebude tam. Tam mě šutí úplně, ne, já tu mám, vole, z obou stran. Jo, já tež ne. Nice. To zvládneš, Dané. Musíš. A nebo taky ne, ale zvládneš to. Jdu za tebou. Pojď, dej jim, oni to zaslouží. To jsou černoši, kteří neví, co je život. Ne, já bych mohl jít za tebou, že? No. Já jsem řekl na zónu, kámo. No prostě ne, já mám tady ty dva kretény, vole. Hej, Co? já si to vlastně rychle udělám, jo? A já se za chvilku vrátím. Jo. Tak jasně. Nebo si Ne, to říká ani slovo, ale. OK. Kde jsou ti dva najeťáci? Nebo co jsi chtěl jít něco, nebo co? Co? Ty jsi tam dal, že jsi chtěl něco. Co? Ne? Aha, tak mě jebe, dobrá, čau. Ona slyší to, co chce slyšet, chce, vole. Však jasně. Hm. Tak, cukni píču. Ty vole. Seru na to, nebudu to dělat lidi. Dám na to čas. Třebí si, vole. Good idea, že? Chtěl by toho... Ne, ty píčo, víš. Napravo, máš toho borce v tom. Je. Se začnu... Tak jdi na něho, vole, tady je boťour, vole. Mám takový pocit. Bacha, bude se portovat, jo? To si jak mysnul? Nevím, nechápu. To je boťour, že? Toto. Ne, tak není. Ne, on tak jako působil movementem. Jo no, teď mi přišlo. Jakže jsou spolu však po sobě stříleli? Nevím, divně. Co? A běhne tam teď Ten! Kemper posraný, vole, nejdu, kamo, blici. Prcám na to. Prcám nějaké posrané, vole, blic, kurva. Jedu dělat mapu. Mrtky věbané, vole, fakt. Skurvý stejný, píčo. Přesně tak. Zanadavi si pořádně. Mrtko. Jenom... Zrobil, vole.
Jdi si. Kámo, 14 vteřin, prosím, já chci na Squid Grounds, vole. Hej, nám to